Dobrý večer, vážení posluchači. Jak jistě všichni z našeho programu víte, dnešním hostem tady ve studiu je váleční zpravodaj, vám již známý Milan Zadělák. Milane, vítej, jsem rád, že jsi tady opět po nějakém čase u nás. Krásný večer, tobě Vladimíre, děkuji za pozvání a samozřejmě i krásný téměř letní podvečer všem posluchačům. Díky za pozvání. Milane, náš mainstreamový tisk píše o tom, že Ukrajina neustále velmi útočí na Krym. Ano. A dokonce se Volodymyr Zelenský nechal slyšet, že to je jejich hlavní úkol opět dobít Krym. Podle těch zpráv, co jsem četl na mainstreamu, ano, tak ti obyvatelé Krymu jsou pod neustálým útokem dronů a tak dále. Mm-hmm. Ty jsi nedávno se vrátil z Krymu, byl jsi tam, projel si to tam. Prosím tebe, jaká tam je ta situace? Opravdu se tak strašně bombarduje těmi drony? No, abych řekl pravdu, tak ano, nějaké ty dronové útoky tam skutečně probíhají. V noci jsem slyšel, ne teda každou noc, ale občas byla slyšet protivzdušná obrana. Samotný průjezd přes Krymský most taky není úplně jen tak jednoduchý. Když jsme přijížděli Krymský most, tak vlak, my jsme jeli tedy vlakem, a vlak zastavil těsně před Krymským mostem, pustili nás ven na cigárko, potom nás nahnali do kupé. Prošli jsme takovým krátkým školením. Bylo nám oznámeno, že po dobu průjezdu přes Krymský most budou zamčené toalety, že nikdo nesmí prostě opustit kupé ani svoji sedačku, nikdo nesmí mít telefon zapnutý, nikdo nesmí fotit, musely být zatažené ty záclonky na oknech a potom teprve ten vlak se rozjel a v podstatě plnou maximální rychlostí projel rychle ten Krymský most. A jak dlouho to trvalo? Asi 17-20 minut zhruba tak. Ten je dlouhej. Je to dlouhý most, je to krásná stavba. My jsme ho tady bohužel projížděli v noci, ale nějaké ty světýlka byly přece jenom vidět, protože když jsme se nesměli dívat, tak já jsem si to samozřejmě trošku povytáhl. Trošičku šmíroval, jak tam vypadá. Když ten vlak přijel, ten Krymský most, tak zase zastavil, zase nás pustili ven a byla slyšet i protivzdušná obrana už v dálce. Jak jsem se později dozvěděl od paní průvodčí, která měla na starosti ten náš vagón, protože tam každý vagón má svou vlastní takovou, my jsme říkali... To říkají stevartky. Ano, stevartky, já jsem mi říkal letuška, taková docela fajn paní, ona když zjistila, že jsem z Česka, tak mi věnovala zvláštní péči, taková úsměvná příhoda, všem skončila tu přednášku, jak se v tom vlaku chovat a potom přišla za mnou a především cestujícíma mě vzala na záchod a velmi detailně mi vysvětlovala, jak se používá toaleta. Tak to bylo trošku zábavné, současně poněkud trapné, když mi názorně ukazovala, jak se sedí na záchodě. Nicméně jsem byl rád, že se mi tak věnuje. Třeba to mělo nějaký jiný podtext. To nevím, to byste paní museli dříve vidět a potom byste to asi vyloučil, ale nemůžu vyloučit vůbec nic. A když jsem chodil na cigárko na těch stanicích, protože tam na peroně je sice zákaz kouření, ale všichni tam úplně normálně kouří. Vždycky, když vlak zastaví třeba po hodině, tak se jde na cigárko. A ona se ke mně přitočila a říká, Milan, běž už radši do vlaku, já zrovna tebe bych nechtěla ztratit. Takže jsi měl padnout do vlaka. Ano, měl jsem takovou lepší péči. Takže abych vlastně odpověděl na tu tvoji otázku, občas tam k těm útokům dronovým dochází. Ale zdaleka to není tak strašné, jak jsi popisoval. Já nevím, kde jsi vzal tuto informaci, nejspíše z mainstreamu. Ale život na Krymu, já jsem byl konkrétně v Simferopolu například ubytován a tam v podstatě přes den se neděje vůbec nic. Lidé tam chodí úplně normálně po ulicích, nejsou tam žádné cedule, kudy do nejbližšího krytu a tak dále. Ale jiná situace už je například v Sevastopolu. No, to jsem se chtěl zeptat, co Sevastopolu. Tam jsem nebyl. V Sevastopolu jsem byl také. Taky? Ano. A tam úplně nechci říct, že by byly slyšet drony nebo nějaká palba, i když v noci to tam přibývá slyšet. Ale pořád tam jsou slyšet i ve dne, tam jsou slyšet stíhačky. To je neustálý hukot, protože tam je letiště a je neustále slyšet, jak ty stíhačky startují. Nejsou vidět, jsou jenom slyšet. Těžko říct, jestli startují na nějakou obranu, jestli jdou se střelovat drony, nebo provádějí nějakou akci, letí směrem na Ukrajinu, těžko říct. Ale je to všude cítit, že tam ta válka je to slyšet. A v noci já jsem několikrát slyšel. Tak tam je taky vojenský přístav, že? Ano. Velmi důležitý. V tom přístavu jsem byl taky, zrovna se tam tedy nic nedělo, ale je to
krásné město Sevastopol doporučuji všem, pokud se někdo dostanete do Ruska a na Krym, určitě musíte navštívit Sevastopol a jeho okolí, je to určitě nádhera. Milane, ruská vláda, konkrétně to byl Medvěděv, ano. On dělá teďka nějakého náčelníka národní obrany, nebo jakou má tu funkci, ano. Tak ten prohlásil, že Česká republika je druhý největší nepřítel Ruské federace po Spojených státech. A nemají teda Českou republiku díky naší současné vládě rádi. Jak na tebe působilo, nebo jak se k tobě chovali Rusové, normální Rusové na ulici, když zjistili, že jsi Čech, protože to se pozná, že jo? Jako my poznáme tady, ano. Když mluví česky Rus, že má ten přízvuk, tak když mluvíš rusky, tak poznají, že jsi Čech? No, dobrá otázka, Vladimír, já ti za ní děkuji. Tak úplně přímo nevím, jak to vidí pan Medvěděv, jaký má vztah k nám, k Čechům, ale... K vládě, on spíš vládě. Reaguje na vládu. Ano. Já jsem speciálně se na toto soustředil, tak jako v podstatě při každé cestě do Ruska na Krym, jak nás Krymané a Rusové vnímají a co se změnilo v tom vnímání nás Čechů od mojí poslední návštěvy. Tak já mohu tebe a všechny posluchači ujistit, že se nezměnilo vůbec nic. Naopak, s kým jsme mluvili, koho jsme potkali, s kým jsme mluvili, tak většina lidí měli překvapivě nějakou vazbu na Českou republiku. Mají tady kamarády a dokonce já jsem natočil i rozhovor s jedním taxikářem. Jsem mu říkal, tohle to mi musíš říct na kameru. On říkal, že, abych ho citoval, hraju v městě Bílina, jsem hrál hokej ve městě Most za Bílinu, mám tam spoustu kamarádů, zdravím všechny Čechy a řekl takový vzkaz, který mohou posluchači vidět i na mém facebookovém profilu. Tak, řekni adresu toho tvýho facebookového profilu. Jmenuji se jako já, Milan Zadělák. Milan Zadělák na Facebooku a tam je umístěno to video. Ano, přesně tak. A ten taxikář říkal doslova, cituji, vážení Češi, nevěřte vašim politikům. My Rusové jsme normální lidé, máme vás rádi, milujeme vás, mějte nás také rádi, milujte se navzájem. A to bylo velice silné. A toto jsem slyšel v podstatě od mnoha lidí, v podstatě koho jsem se zeptal na názor na Českou republiku, tak všichni mi odpovídali úplně stejně. My Rusové máme vás Čechy rádi, my nemáme rádi jenom vaši politiku, proto nevěřte politikům, všechno se srovná, vše bude normální a my budeme jezdit k vám, vy budete jezdit k nám a vždycky tady jste vítani. Řekli, podívej se kolem sebe, vidíš tady nějaké nepřátelství, má pravdu, všichni nás velice srdečně vítali, dokonce i na ulici na Krymu, tam zrovna jsem tam byl v době, kdy probíhala krymská vesna, krymské jaro, u nás známe jako anexe Krymu, takové oslavy a MDŽ současně. A vůbec není pravda to, co jsem četl před odjezdem v našem mainstreamu, že na Krymu je velmi ponurá situace, že lidé se tam bojí chodit na ulici, že tam jsou vojáci, policisté, večer nikdo nevychází, je tam taková napnutá atmosféra. Tak já jsem teda zažil pravý opak. Lidé na ulicích tancovali, zpívali, ženy na ulicích dostávali květiny, lidé se bavili, zpívali a byli tam takové lidé, kteří hráli na ulici, na kytary zpívali, byli tam takové ty komba, ten zesilováč. A když se jedna dívenka, asi tak 20-letá, dozvěděla, že jsme z České republiky, tak dokonce jsme si společně zaspívali Kaťušu a to je v tom videu také. Dokonce se nás tam lidé objímali a když slyšeli jsme z České republiky, tak dokonce chtěli, aby jsme s nima mluvili na mikrofon, proběhla objímačka a bylo to velmi dojemné a velmi krásné. No, uvidíte to. Milane, nebyla náhodou na Krymu někde v Soči nějaká akce mládežnická, taky byl jsi tam? Ano, to byl vlastně ten úplně základní důvod, proč jsme tam byli. Navštívili tady se to nikdy nepsalo totiž. Ano, tam probíhal celosvětový festival mládeže mezinárodní, kde se sjelo, a mohu potvrdit číslo, 20 tisíc mladých lidí od, myslím, 18 do 35 let, kteří se sjeli na tomto festivalu. Ten festival osobně zahájil, i když jenom videokonferencí, Vladimír Putin, a současně ho i ukončil a tam potom přijel osobně. A mladí lidé z celého světa v tom Soči ve čtvrti Adler měli možnost potom na vlastní oči vidět nějaké osobnosti, třeba pana Lavrova a podobně. A ti mladí lidé si to užívali. Nutno dodat, že ti lidé se tam dostávali
po velmi přísném, jak oni sami říkali, výběrovém řízení, ale to dá rozum, protože tam nemohou pustit úplně každého. Ruská strana jim to poté všechno zaplatila, včetně cesty, letenek, ubytování, výlety a tak dále. Všichni byli šťastní, tančili a ten festival trval od 1. do 7. března. Milane, prosím tebe, a bylo tam hodně lidí, těch mladých lidí ze západu, nebo to byli východňáři, východní Asiaté? Když říkám z celého světa, tak myslím opravdu z celého světa. Já jsem si myslel, jestli byla převažovaly ty z východu nebo ti ze západu. Úplně nevím, kdo převažoval, ale byli tam určitě, jsme viděli, jak lidi ze západu, byli tam i Američané, byli tam samozřejmě i z Asie, byli tam z bývalých sovětských, postsovětských republik lidé a byli tam i lidé z Česka, byli tam z celé Evropy. Ale k tomu se ještě určitě dostaneme. A určitě no, už jsme se k tomu dostali, povídej. Myslím, že těm lidem z Česka. Mě zajímalo, protože tady u nás, já jsem se vůbec nedozvěděl z mainstreamu, že se nějaký světový sjezd nebo sraz mládeže v Soči konal a už tuplem ne, že by to otvíral a uzavíral Vladimír Putin. To jsem se nedověděl. Možná, že jsem špatně četl, ale já jsem to nevěděl. Podívej se na moje video a hned to budeš vědět. Ale to si samozřejmě nemohlo vědět, protože ten festival s tak obrovským mezinárodním přesahem samozřejmě přitahoval všechny novináře z celého světa s výjimkou tedy České republiky. Bohužel, já jsem mimochodem natočil i rozhovor s místním novinářem, který tam zastupoval, informoval posluchače nebo čtenáře Komsomolská je pravda, který, když slyšeli jsme z České republiky, tak velmi ochotně mi dal rozhovor na kameru, řekl, povykládal o historii toho festivalu, proč se koná a vlastně tak, já už nebudu více prozrazovat, protože vše, celý ten rozhovor je i s českými titulky právě na mém facebookovém kanále, kde si ho každý může prohlédnout, pustit. Jaký byl program toho festivalu? Program, tak ten byl tak pestrý, co že... Co se tam dělo? Ano, ten program byl tak pestrý, tam vystupovali známí umělci, politici, byly tam různé diskuze, bylo to na několika místech současně a podle slov těch našich kluků, kteří tam byli z České republiky, tak oni říkali, že největší fronta byla na pana Lavrova. Ano, ministra zahraničí Ruské federace. Čekala se na něj fronta asi 4 hodiny a mám pocit, že se na něj ani nedostali, jak obrovský zájem tam byl. Navazovali se kontakty, přátelství, vyměňovali se vizitky, lidé, ty mladí lidé diskutovali mezi sebou, prostě byla to naprosto úžasná atmosféra. Já bych tu atmosféru přirovnal tak trošku, kdo si pamatuje období Spartakiát, kdy tam mladí lidé kolem toho Strahovského stadionu prostě tančili, bavili se mezi sebou, tak taková podobná atmosféra. Něco mezi Spartakiádou a 1. májem a Vánocem a takhle bych to viděl, prostě obrovský svátek. Já nevím, jestli jsme říkali, že to bylo v Soči. Ano, bylo to v Soči. Adleru. A nebyl jsi se taky podívat, jak vypadá ta olympijská vesnice, protože já jsem někde četl, že chátrá, že to je v podstatě pusté místo. Tak já jsem teďka v té olympijské vesničce nebyl, ale byl jsem tam rok předtím a olympijská vesnička, neřekl bych, že chátrá, spíš bych řekl, že vzkvétá a když se procházíš po té olympijské vesnici, ono se říká vesnička, ale ono je to vlastně krásné moderní město s vysokými, krásnými, čistými budovami. Tak ta olympijská vesnička je taková výkladní skříň. A je to obydlené? Nevím, jestli tam jsou přímo rezidenční čtvrti, ale je tam hodně lidí, hodně turistů, je tam spousta atrakcí, nabízejí si tam za minimální poplatek ty elektrokoběžky, koloběžky, každý si může prostě přes aplikaci nastoupit na tu koloběžku a jezdit si, což ostatně bylo i v tom Adleru, kde byl ten světový festival mládeže. Já bych chtěl ještě zdůraznit, že Vladimír Putin, prezident Ruské federace, když zahajoval ten festival, tak zdůrazňoval, že je vlastně o hodnotách toho Ruska, že největší hodnoty jsou tradice, tradiční hodnoty, což je rodina, muž, žena a dítě. Tak to Vladimír Putin zdůrazňoval a v tomto duchu se nesl celý festival. A vlastně další duch, ve kterém se nesl, bylo společně budujeme mír. Takže našimi politiky označovaný válečný štváč chce budovat mír. Tak tady mi něco úplně nesedí. Co si o tom myslíš? No, to znamená, kolik si říkáš, že tam bylo těch lidí na tom festivalu? 20 tisíc. Takže lidí. Tam bylo 20 tisíc chci míru. Ano. Podle současné terminologie. Takže hodně chci míru. Našich liberálů, libgardů. Ano.
protože já jsem taky označovaný za chci míra. To jsme všichni, co nechceme válku. No. Jak se dívají, bavil jsi se s Rusy, tam, nebo s Krymany, protože oni jsou na to hákliví, já jsem měl jednu známou, která přišla z Krymu a ta, když se mi řekl, že je z Ruska, ona totiž chodila s mým vnukem, ale pak se rozešli, ona chtěla jít z Austrálie, on nechtěl. A takže ona byla z Krymu. A když jsem mi říkal, že teda je, má, že je Ruska, tak on říkal, nejsem Ruska, já jsem Krymanka. Ano, to je pravda, protože u nás je hodně lidí, a já to slýchávám na každém rohu, když mluvím s lidmi, no oni jsou na Krymu teďka Rusáci. Já vždycky říkám, to nejsou Rusové, to nejsou ani Ukrajinci, to jsou Krymané. Ano. Krymané, kteří žili pod Ukrajinou a v posledních 6 letech žijí pod Ruskem, ale pořád jsou to Krymané. A oni mají jako Krymané svoje zkušenosti jak s Ukrajinci a teď nově i s Rusy. A teď si tedy opravdu nestěžují. No, ono totiž, tady se neříká i pravda. Když se rozpadal Sovětský svaz, teďka trošku do historie, děkuji profesoru Oskaru Krejčímu, který ty informace mám z jeho skvělé knížky Geopolitika Rusko. A historie je navíc tvoje parketa, a v tom to jsi silný, ano, já vím. Takže Krym byl i za doby Sovětského svazu autonomní republikou s vlastní vládou, s vlastním ministerským předsedou, který si vydával vlastní zákony, které ovšem museli korespondovat s ústavou Sovětského svazu. Ano. Ale jinak takové ty drobnosti měly, odlišnosti tam byly. Když se rozpadal Sovětský svaz v 1991. roce, tak Krymané požádali Ukrajinu, kam územně patřili, o to, aby mohli využít svoji vlastní ústavu a ústavu Ukrajiny o referendu. Ano. A tehdy v 1991. roce se nadpoloviční většina těch respondentů referenda vyslovila proto, že budou na Ukrajině, když územně tam patří. Jenomže nálada se změnila po roce 2014, po Majdanu, kdy začala být prosazována genocida etnických Rusů na území Ukrajiny. To znamená nejenom na východě Luhansk, Doněcko, ale i na Krymu. Takže opět udělali podle ukrajinské ústavy referendum a tam bylo 93% respondentů pro připojení se k Ruské federaci. Takže tady se nejednalo o anexi, ale o vůli těch lidí. Ty jsi to řekl teďka krásně za mě, já jsem tě chtěl doplnit tímto, jenom bych to doplnil v tom smyslu, že jak jsi říkal, že měli svůj parlament, svoji jakoby vládu, tak ta situace je tam úplně stejná. Na budově parlamentu, na vládní budově jsou veliká písmena Z. Oni mají, jsou autonomní vlastně republika. Ano, jediné, ano. Co nemají prezidenta, protože oni uznávají prezidenta Vladimíra Putina a nutno dodat, že oni Vladimíra Putina doslova milují Krymané. No, protože jim umožnil to... Ano. No. Další věc, prosím tebe, nebavil jsi se s těmi Krymany? Bavil. ale o tom, o úrovni života, když byli pod Ukrajinou a teďka pod Ruskem, jak jestli se tam došlo k nějaký změně? Ty mi snad čteš myšlenky. Zrovna jsem myslel na to, co mi vlastně ti Krymané říkali, protože to byla další věc, která mě velmi zajímala a hodně jsem se lidí ptal, jaký je rozdíl mezi tím, jak žili pod Ukrajinou, jak se jim žijete. Ano, to... A co by tomu naopak řekli, kdyby se měli vrátit pod Ukrajinu? Tak zase se mi dostávalo naprosto stejných odpovědí. Doslova, abych citoval. No, po rozbitých silnicích se nám opravdu nestýská. Všichni zase říkali, podívej se kolem sebe. Tohle všechno tady vybudovalo Rusko. Všude moderní dálnice, silnice. A já sám mohu říct, že když jsem tam byl těsně poté, co Krym spadl pod Rusko, tak tam opravdu cesta ze Simferopolu, což je takové hlavní město poloostrova Krym, do Sevastopolu, to je nějakých necelých 100 kilometrů, tak tam si jel opravdu několik hodin, protože ty cesty byly opravdu rozbitý. V takovém stavu, že se po nich nedalo jezdit. A když říkám, že se po nich nedalo jezdit, tak to myslím úplně doslovně, protože byly místa a nebylo jich úplně málo, kde člověk autem musel sjet ze silnice a jet doslova po louce nebo po poli, protože v silnici byly takové díry, že
tam by člověk opravdu nechal kolo nebo celou nápravu, opravdu to nešlo. Takže v poli byly vyjeté takové koleje a auta to objížděly polem. Dneska cesta ze Simferopolu do Sevastopolu, tedy stejná cesta, vede po supermodelní dálnici, kterou bychom jim my v České republice mohli i závidět, a trvá asi ani ne hodinku. Takže je to krásná, pohodlná cesta. Nutno ovšem podotknout, že to není úplně tak bez rizika, protože oni tam mají radary asi tak po kilometru a tam můžeš jet maximálně rychlostí 120, ale bez tolerance. Už jsme samozřejmě porušili, takže jsem napočítal asi 14, pokud mi přišlo. Teď si představ. Já jezdím, mám řidičák a jezdím autem od roku 1967. To většina posluchačů ještě nebyla na světě, když já začal jezdit autem. A potom jsem jezdil mezi lety 77 až 90 nákladňákem jako řidič z povolání, protože jsem byl vyhozený z práce. Já jsem nikdy neplatil pokutu za rychlost, si představ. A teď se mi stalo, že nám přišlo, že jsem přerušil, že jsem jel na 50-61 v Neratovicích. Pirát silnice. Ale proč? 61. Prosím vás, tam je silnice, které Neratovice projedete, jel jsem 50 a Neratovice skončí, po pravé straně vede trať, po levé jsou nějaké sklady a stromy a nic. Jenomže cedule Neratovice, konec obce, je za půl kilometru za obcí. A já jsem tam jel jako třetí ze dvě auta přede mnou, no oni zrychlovali a já jsem to taky zrychlil a oni tam dali radar. Prosím. Tam, kde už není obec, tam, kde už je volná příroda a tam před konec, který jsou schválně daný až na konec katastrálního území, aby mohli vybírat. Takže jsem poprvé v životě zaplatil 600 korun pokuty. Vladimíre, to neokecáš, seš pirát silnice, hotovo, alespoň pro policii České republiky. Ale abych se vrátil k těm radarům. To nebyla policie, to byl městský úřad. Ano, ještě navíc, no. Ale abych se vrátil k těm radarům. Samozřejmě, že ty radary obtěžují, všichni na ně nadáváme, a hlavně v tom Rusku, když mi přišlo 14 pokut, tak jsem z toho nebyl úplně nadšený. Ale ty radary přece jenom posloužily dobré věci, protože já nevím, jestli jsi dostal tuto informaci, ale já ji mám z ruské strany, když byl ten útok v Moskvě, ten teroristický útok, ano. Tak ruská policie vlastně tajná dopadla ty atentátníky právě díky síti, husté síti těch radarů. Jo. Protože oni, jak utíkali, tak překračovali rychlost, ale asi tak jako já, prostě permanentně. A těm policistům to bylo podezřelé. A proto vyslali hlídku, aby to auto zastavila a podívali se, co to je za blázna, který tam jede 150, radar, neradar. A tím je právě chytli. Takže tyto obtěžující radary vlastně ve finále tam pomohli v tomto konkrétním případě pomohly vlastně v tom, aby byli ti teroristé byli dopadeni. Další věc, která by mě zajímala, to se taky píše, že na Krymu vázne zásobování. Už jsme se o tom bavili posledně, když jsi tam byl před rokem. Změnilo se to nějak, ta válka, protože Volodymyr Zelenský prohlásil, že Krym bude ukrajinský, vždycky byl. Změnila se tam nějaká zásobovací situace? Je tam dost elektriky, vody, potravin? No, vázne tam zásobování, a to velmi závažným způsobem. Především potom zásobování ukrajinskou pšenicí tam vázne. Jinak kromě ukrajinských produktů tam mají úplně všechno. Samozřejmě si dělám trošku legraci. Nejsou tam vůbec žádné problémy se zásobováním. Když jsme procházeli po ruských obchodech, tak mě naopak zarazilo, že v regálech je více zboží než u nás. To, že je levnější, to je samozřejmé. Já jsem to dokonce i natočil. Dostal jsem i některých v komentářích příspěvků, že to je jasné, když Rusové mají menší peníze, menší platy. Mají asi než u nás, ale zase ne tak výrazně. Ano, oficiální statistiky říkají něco jiného, a Rusové sami říkají taky něco jiného. To je podobné, jako když slyšíš v televizi průměrný důchod, ale kolik lidí ho má, že jo? Jo, takže... Ale průměrný důchod je asi 22 tisíc a já ho zdaleka nedosahuju. No a takových lidí, jako seš, je samozřejmě víc, jo. Takže něco jiného je teorie, oficiální statistiky a něco jiného je praxe. Lidé tam mají v
průměru víc jak 100 000 rublů měsíčně, asi tak, co jsem mi podařilo zjistit. Což je částka, kterou když viděli čtyřmi, tak ti to zhruba vyjde v korunách, takže já si myslím, že ty platy nejsou na to, kolik tam stojí všechno, včetně benzínu, tak to není kolik úplně. Tak, tak to jsem úplně nezjistil, nebo díval jsem se, ale úplně se to nepamatuju, teď musím zklamat, tohle číslo mi úplně vypadlo. Ale je někde na nějakých 20%, když jsem místním říkal, že u nás stojí euro a půl až 2 eura, tak mi na to řekli, a proč ho kupujete za tolik peněz? Říkám, protože nám nic jiného nezbývá. No, víc, tady jej nemáme. No, takže to zásobování. A ať už elektrikou, vodou na Krymu nebo čímkoliv jiným, je tam úplně bez problémů a těm sankcím se tam v podstatě vysmívají, říkají, že to je takový bumerang, dodávají takovou otázku. Proč to děláte v té Evropě? Proč pákáte sebevraždu ekonomickou? My tomu nerozumíme. Vysvětli nám to. Tak já se musím přiznat z tohoto místa, že jsem jim to úplně nedokázal vysvětlit. Říkal jsem, to si musí zeptat našich politiků, já sám to nechápu. Milane, teďka ti dám záludnou otázku. Jo, na ty jsem zvědavý na záludní otázky. Samozřejmě, že se v Rusku ví, že Maďarsko a teďka po vítězství ve volbách Fica, podpořeného Pellegrinim, takže chtějí narovnat vztahy s Ruskou federací. Mm-hmm. Projevilo se to nějak názorem, vědí vůbec lidi na tom Krymu, tedy ti Krymané, o tom, že jsou tady dvě země Evropské unie, které nečtí na Ruskou federaci a vůbec na všechno ruské oheň a síru, ale dokážou se taky rozumně podívat, jak to všechno vypadá? Úplně se tam toto téma nediskutuje mezi lidmi, co já vím, tak obyvatelé Krymu a v Rusku vůbec, když jsem viděl místní televizi, tak oni mají ty informace o nás, o Západu, velice, velice detailní a pravdivé. Oni nám říkají říše zla a považují nás, Evropany, nedělí na země Slovensko, Česko, Rakousko, nebo dělí, ale všeobecně jsme pro ně Eurosojus. Mm-hmm. Jo, a my všichni z Eurosojuzu jsme pro ně přátelé, ale máme špatné politiky. Ano. Takhle oni to vnímají. A to, že proběhly na Slovensku volby, to, že Maďarsko není úplně největším podporovatelem sankcí a Slovensko taky ne. To Slovensko je taková zvláštní věc. Slovákům se teď vyčítá ze strany naší úžasné vlády, že jsou proruský, že nechtějí pomáhat Ukrajině, ale přitom ono to vůbec není pravda, protože Slovensko je podle mě demokratická země. Demokraticky si zvolili svého prezidenta, i přesto, že věděli, všichni Slováci samozřejmě věděli, jaký politický směr mohou od těch kandidátů očekávat. A přesto všechno si je zvolili. A já jenom nechápu, že naše vláda se chová jako malé děti, nedokážou respektovat demokraticky zvoleného prezidenta v demokratických volbách, v demokratické zemi. Říkají, že se Slovensko úplně otáčí. Naopak, já si myslím, že by se měli spíš starat, aby ty volby nedopadly u nás příště úplně stejně, jako dopadly teďka na Slovensku, takže bych si to docela přál. Já taky. Ale pojďme zpátky na Krym. Zůstaňme ještě u toho. A nebo zůstaňme. Pak se vrátíme na Krym, ale máme spoustu času. Milane, ty se vnáš po světě a zajímáš se o politiku. Jak jsi vnímal volbu prezidenta právě z tohoto aspektu mezinárodního na Slovensku, vítězství Pellegriniho téměř o 7%, a jak jsi vnímal to, že Korčok neunes tu porážku, protože... Já začnu od konce. Ano, máš pravdu, Korčok neunesl tu svoji vlastně porážku. Podlehl emocím a dal ty svoje emoce na jeho. Všichni jste určitě slyšeli, nebo se vám doneslo, co řekl, já to prostě to zopakuju, řekl doslova, tohle vám nikdy nezapomenu, a dokonce to dvakrát zopakoval. Tak mě to připomnělo, když mému staršímu synovi bylo 5 nebo 6 let, tak tehdy já jsem mu zakázal večerníček, protože zlobil, a on zareagoval naprosto stejným způsobem. Tohle ti táto nikdy nezapomenu. A když tohle řekl pan Korčok, tak jsem si říkal, aha, tak tady je vidět prostě ta politická vyspělost toho kandidáta, a už jenom toto prohlášení, tato reakce,
jakože politika ukázala na to, že Slováci zvolili správně, že měli velké štěstí, že tohoto prezidenta nezvolili, toho kandidáta nezvolili prezidentem. Další země v našem sousedství Polsko. Mm-hmm. V Polsku samozřejmě prohráli volby Právo a spravedlnost. Mm. Nastoupil tam Donald Tusk, což je pro bruselský tajterlik. Ale oni tam probíhali teďka komunální volby. A tady se to zase moc nepsalo. A protože polština a čeština jsou velice blízká, tak na těch polských webech to člověk pochopí. Oni totiž ty komunální volby vyhrála ta současná opozice. Jak se díváš na situaci Polsko? Protože ty jezdíš do toho Ruska, a, nebo do Ruské federace, včetně teda toho Krymu. Ano. Poláci nemají už tisíciletí Rusy rádi. Je to vzájemné, tě už tu, ano. Je to vzájemné, to jsem se právě chtěl zeptat. Ano. Já když jsem natáčel situaci v roce 17 v Doněcku na Donbase, kde probíhaly tehdy velmi prudké boje, tak tam byl jeden polský pozorovatel, polský novinář, který tam byl ale na švýcarský pas. A já jsem se ho ptal, proč tam musí být na švýcarský pas, proč nemůže přiznat, že je Polák, a on mi odpověděl, že s polským pasem by tam měl životnost jenom několik hodin, protože opravdu Rusové ty Poláky opravdu nemají rádi, tam ta nenávist je vzájemná, musím říci. A ještě více to graduje právě v těch válečných oblastech, kdy vlastně ty obyvatelé toho Doněcka trpěli neustálým odstřelováním z ukrajinské strany a Polsko je v tom výrazně podporovalo, takže je asi ta nenávist pochopitelná. No jo, právě. Tam je to, ono to už je historicky daný. Ano. Jo, ta nenávist mezi nimi. Je to zlé, protože to jsou oba dva slovanský národy a jak víme, tak už od druhé světové války tady Hitler začínal dělat a nikdy se o tom nepsalo, nikdy se o tom nehovořilo, genocidu Slovanů. Ano, když už Vladimír ale hovoříme o té nenávisti, tak já jsem na tom Krymu speciálně zjistil další věc. No. Že já jsem si logicky myslel, že když je Rusko ve válce s Ukrajinou, ano, tak nemají Ukrajince rádi. Já jsem se člověče dozvěděl úplně pravý opak. Několik lidí mi zopakovalo, že proti Ukrajincům vůbec nic nemají. A je to pravda, protože já jsem tam potkal mnoho Ukrajinců. Ukrajinští vojáci, ukrajinští obyvatelé, návštěvníci. Počkej, jak může být na Krymu ukrajinští vojáci? To jsou přeběhlíci. Ano, bývalí ukrajinští vojáci. Ano, dokonce v místě, kde jsem bydlel, tak tam byla ukrajinská uklízečka, Ukrajinka. A ty lidé mi říkali, že to naprosto normální, že proti Ukrajincům vůbec nic nemají, jako proti lidem. Jim vadí politické uspořádání a směřování ukrajinské politiky. Ano, proto vlastně vznikla ta, jak oni říkají, speciální vojenská operace. Já tomu říkám teda normální válka, protože pro mě z mého hlediska, kde se střílí, kde jedna strana střílí na druhou, umírají lidé na obou stranách, používají se letadla, děla a tak dále, tak pro mě to prostě je válka, ať se tomu říká, ať se to jmenuje jakkoliv. Kdo si říká to, co chce. Já totiž se obávám jedné věci. U nás jsme byli zvyklí za první republiky se bavit úplně normálně s nimi. Smíšená manželství v pohraničí byly úplně běžný. Hmm. Tam se stýkaly rodiny německé, české, všechno bylo v pořádku. Pak vyšel Henlein, že jo? Začalo se to. Ale po válce, po okupaci, když nás zemřelo 360 tisíc lidí, a to jsme nebyli ve válce, tak mezi těmi přeživšími vznikla nenávist vůči Němcům. Já jako mladý kluk po válce, když jsem se narodil, jako malý kluk jsem to viděl u mých rodičů a u mých prarodičů a strejdy, protože ten proti ním jako partizán bojoval, měl doživotní následky, že mu prostřelili nohu a zničili mu kost. A já se právě obávám, že vzhledem k těm statisícům mrtvých na obou stranách, tam musí zákonitě vypuknout nenávist. Já bych nenáviděl národ, jehož příslušník by mi zastřelil syna nebo vnuka. Ano, ta nenávist tam je, samozřejmě existuje, ale není na celém území Ruska nebo na celém území Krymu. Tam je pochopitelná nenávist, když seš například na té frontě ten voják, který vidí, jak mu nepřítel zabil prostě někoho kamaráda, tak samozřejmě je v něm přirozená touha po pomstě. Jo, tam je to úplně normální, ale když
když se ptáš lidí normálních na ulici, tak oni proti těm lidem nemají vůbec nic. Naopak, já jsem viděl opravdu spoustu Ukrajinců, kolikrát jsem se ptal, jak to, že se tady Ukrajinci prohání, kdyby to tady osvobodili. Ne, my proti Ukrajincům nic nemáme. Tady jde čistě. Tak se tam asi chovají jinak, ale ono, tady u nás. Ono nenávist, ano, oni se tam chovají dobře. Ono nenávist mezi jednotlivými národy není úplně přirozená věc. To dělají všechno politici. Ano. To dělá agresivní politika těch konkrétních politiků. Ono, Němci by taky proti nám asi v roce 35, 39, 40 neměli nic, kdyby nebyl Hitler a fašistická strana. Ano. Studená válka by taky nebyla, kdyby nebyli politici. A kdyby nebyli politici, tak by nebyla ani tady ta válka Ruska na Ukrajině. To všechno dělají politici. Abych byl úplně konkrétní, už existoval mírový plán mezi Ruskem a Ukrajinou, ale Boris Johnson řekl údajně, aby ho nedodrželi, aby šli do války, řekl doslova, klidně do té války jděte, my vám pomůžeme, aby to vyhrajete. No a tady je výsledek. No ten normálně se tvrdí mezi těmi Lipgardy, nebo jak bych to řekl, chci válkové, jsou to, že každý, kdo chce jednání a volá po míru a po jednání, takže automaticky považuje za výsledek té války kapitulaci Ukrajiny, ale to není pravda. Tak v tomto ti musím dát zapravdu, oni argumentují tím, že jednání o míru, tedy naši politici tím argumentují, aby byl úplně přesný, ano, ano, ano. Že jednání o míru by byla vlastně kapitulace. Ale naopak Rusové, takový zase další můj postřeh, Rusové to vnímají tak, že s každou dodávkou západní pomoci na Ukrajinu si ti politici kupují další měsíc války, jako kdyby se předplatili Netflix. Takhle se to vnímá v Rusku. Já to taky tak vnímám, protože každá takováhle pomoc jenom ten konflikt prodlužuje a následek jsou mrtví, zranění, zdevastované vesnice, domy a materiální škody. Já přesto všechno, co naši politici tvrdí, co na mě každý den útočí z mainstreamu a ze všech stran, si říkám, že je zapotřebí jednat a nejsem sám, už i přední světoví politici jakoby naznačují Ukrajině, ano, například. Ale i z americké strany už se ozývají hlasy, ano. Že by tedy Ukrajina měla jednat o míru, protože každý soudní člověk ví, že Ukrajina nezvítězí, přestože pro pana Zelenského prezidenta Ukrajiny je mír bez navrácení těch území ztracených naprosto nepřijatelný a všichni víme, že tento mír za těchto podmínek je vlastně science fiction, takže ten vlastně mír by podle těchto zastánců této teorie nikdy neměl nastat. Pokud je jediným možným mírovým řešením vítězství Ukrajiny, tak ten mír nebude nikdy. Ale já jsem věčný optimista a já věřím tomu, že se situace brzy vyřeší a že bude Ukrajina donucena okolnostmi začít o tom míru jednat i za cenu ztráty ty území, protože žádné území nestojí za to, aby tolik lidí umřelo. Protože já nevím, kam až to chtějí dohnat, aby na Ukrajině nezbyl jediný živý člověk. Jestli si někdo myslí, že lze velmoc, jadernou velmoc, jako je Ruská federace, porazit konvenčními zbraněmi, tak musí být blázen. Ano. Protože každá velmoc, žádná velmoc a ani to Rusko se přece nenechá od takové malé konvenční armády zahnat do kouta a porazit. Samozřejmě, kdyby se to nakrásně stalo, jakože se to nestane, si myslím. Ale kdyby nakrásně, tak to Rusko samozřejmě veme tu Ukrajinu sebou, použijou jakoukoliv zbraň, když mají tu možnost, ale rozhodně nebudou kapitulovat. Neřednou, dobře, Ukrajinci jste silnější, my se vzdáváme, tady máte Krym, tady máte Donbas, tady máte prezidenta Putina, aby z toho mohli soudit. To je vlastně nesmysl. A kdo tomu věří, tak nepoužívá rozum. A pojďme úplně někam jinam. Pojďme. Každý rok na konec války jezdí ruští noční vlci jízdu od Stalingradu až do Berlína. Ano, to je pravda. Naše úřady jim házejí všeli, všemožně a všelijak klacky pod nohy. Pod kolo. Ano. Nemáš nějaké informace o tom, jestli se to bude letos konat na našem území, jestli se sem vůbec dostanou, jestli se vůbec pustí ta naše vláda? Pakliže tvoje otázka směřuje, jestli mám nějaké informace. No, ano, mám. No právě, proto se tě no, ty chci slyšet asi detaily. Ano. Ano, tak pokud mám informace, tak
Paběry Darogy, tedy Cesty vítězství, budou i v letošním roce, budou startovat na Slovensku a letos poprvé úplně budou i v Rakousku. Potom se pojede do Brna a já to vím, protože já jsem pozvaný od Nočních vlků právě na tyto Cesty vítězství a já tam s kamerou budu přítomný. Na motorce? Ne. S kamerou na motorce se úplně nedá. Ale jo, to... takhle se filmoval Závod míru, já jsem to viděl. Dobře, to bych potřeboval ještě řidiče, že jo? No. A nehledě na to, že já na motorce moc nejezdím, já na motorce jezdím akorát měsíc v roce, když je úspěšný rok a to v Thajsku, protože to jinak nejde, tam si počím skutra a to je jediný můj zážitek na motorce, ale tady u nás ne. Ale autem pojedu tu Cestu vítězství s Nočními vlky a myslím si, že to bude stát za to, protože Noční vlci jsou, je to prima parta úplně normálních motorkářů. A oni můžou říkat horem spodem, že tady to české oddělení, jak mě říkají MC, Noční vlci, jsou apolitiští, že jim jde jenom o ježdění na motorce. Ano, spadají pod ruský klub Noční vlci, ale nejsou nijak militantní, nevyvolávají násilí a dokonce ani neřeší tu politiku nějak násilně, agresivně. Chtějí prostě jenom jezdit a uctívat tu památku těch padlých hrdinů, kteří v Sovětském svazu padli a položili životy tady na našem území, tak oni jedou uctít jejich památku a starají se o to, aby se na to nezapomínalo. Protože oni dobře vidí, že je velká tendence z západu osunie všechno překrucovat. Oni by nejraději, abychom si mysleli, že nás osvobodila Amerika. Ano, do Plzně dorazila vojska generála Patna, to bez sporu, ale to je všechno, tím to končí. Ale ruská armáda, abych tak řekl, se přehnala přes celé území České republiky. Dokonce i Československá, ano. Zaplatili za to mnoha životy a bez těch obětí my bychom si tady dnes nepovídali. Ano, nebo ano. Možná povídali, ale ne česky, německy. Ano, my jsme šprechtili. Takže já to vidím jako... Ale my bychom nešprechtili, protože konečné řešení od Heidricha z konference ve Vanze bylo, že Čechy, buď ty, který mě byli geneticky nordický typy, tak ty, že by poněmčili, intelektuály by vybili a normální obyvatelstvo by deportovali buď na Madagaskar, anebo na dobytou Sibiř někam a v podstatě měli český národ měl být vytlučen, vybit. Já jako věčný optimista doufám v to, že v této situaci bychom zrovna my dokázali přežít, protože já mám třeba modré oči taky. A měli oči. No, ale vidím, že modrý, ale, ne, ale nevypadáš, úplně, nevypadáš úplně tmavě, takhle jsem to chtěl říct. A jestli chtěl vybít inteligenci, tak bych prostě byl bych přirozený. Byl bych přirozeně za blbce a tímto způsobem si to dalo přežít. A teď jsme to trošičku odlehčili. Otázka k těm vlkům. Budou to pouze čeští motorkáři, anebo sem přijdou nějací Rusové taky? Nemáš informace o tom, jestli se přijdou? Tuto informaci nemám. Rusové sem asi nepřijdou, protože pokud já mám informace, tak občané Ruské federace nemají přístup do České republiky a to ani z jiných států Evropské unie, přestože by měli schengenské vízum, tak do České republiky by jim byl odepřen přístup. S výjimkou Krymanů, kteří sem se mohou dostat, tak i když jsou to v podstatě jak já říkám, Rusové, ale jak už jsem říkal, nejsou to Rusové, jsou to Krymané. Ale českou vládou jsou považováni za Rusy. Jenomže Krymané mají nárok na oba pasy, jak ukrajinský, tak ruský. A pokud si občan Krymu vyřídí ukrajinský pas, biometrický, a nebude tvrdit, že je z Krymu, tak na ten ukrajinský pas by se mohl... A bude se mu samozřejmě dávat všechny výhody. Bude považován za Ukrajince. Tak a teďka jdeme zpátky, protože nám mám zbýváš to hodinky. Toto letí. Jdeme zpátky na ten Krym a do té Soči. Pojďme do Soči. Bavil jsi se tam s některými těmi západními návštěvníky, mladými, o tom, jak co se... proč tam přijeli a co je na jejich dojmy z toho Soči a vůbec z toho Krymu? Tak pokud myslíš přímo třeba západní Němce nebo Angličany, tak v těch 20 tisících lidech jsem úplně konkrétní národnosti tak to nenašel. Ale co jsem se bavil třeba s děvčaty z Kuvajtu a podobně, ze Sýrie, tak všichni mají úplně stejný názor, dívají se na to stejnýma očima.
Oni chtějí přátelství, mír mezi národy, chtějí spolupracovat, chtějí navazovat nová přátelství a hlavně nechtějí válku, nechtějí žádné boje. A to je vlastně téma, které všechny ty návštěvníky toho festivalu, ty mladé lidi spojovalo. Dokonce jsem mluvil i s takovou partičkou z Doněcké lidové republiky, kde se neustále ještě bojuje. I oni tam přijeli, i oni mi dali speciálně rozhovor, odkud jsou, co se tam děje, proč přijeli a všechno to můžete najít v té reportáži na mém facebookovém profilu. A ještě jsme tam natočil i rozhovor s jedním mladým člověkem z Doněcka, který už je takový delší a on popisuje přímo tu situaci v Doněcku a tento rozhovor čeká na zpracování. Já myslím, že během několika dní ho také zveřejním a slibuju, že to je velmi zajímavý rozhovor a stojí za poslechnutí. Byly tam nějaké popové nebo hudební hvězdy na takových festivalech, se dřív sjížděli ty slavní zpěváci, ale pochybuju, že by teďka v této době přijeli ze západu nějaké hvězdy do Soči. Tak ze západu tam nezaznamenal jsem, že by tam byly nějaké západní hvězdy, to ne, ale hvězdy z Ruska, tak ty tam ty opravdu byly. My to úplně neznáme, ale byli tam a všichni si to velmi chválili a bylo to prý úplně super, jak říkali. Já vím, že tam je jeden velmi slavný zpěvák, Luskový Blondiák, a si nepamatuju jeho jméno. Ano, on taky si nespomínal jméno, zpíval tu písničku, která se jmenuje Já rusky. Ano. Kdybych trošku zapatral v paměti, tak bych si asi vzpomněl, ale na to určitě nemáme ve vysílání čas, abych tady lovil v paměti. Mě zajímalo právě o tom, co se tam na tom festivalu, jak to probíhá vůbec. Já jsem na takovém festivalu nikdy nevím, neumím si to představit. Na Spartakiádě jsem byl, ale byl jsem ještě příliš mladý, protože jsem nebyl v 60. roku. Takže jsi příliš starý, aby se zúčastnil festivalu mládeže. Tak, ale ne, já jsem myslel tak, že oni ti starší a dospělí potom si tam užívali na těch Spartakiádách, protože po Spartakiádě se rodilo vždycky víc dětí, takže jsem byl ještě moc mladý, ale právě co se tam dělo? Tak popiš takový jeden den a večer toho festivalu. Tak bylo nějaké zahájení, tam byly velké fronty, těch mladých lidí tam vytvořili frontu a aby se v té frontě nenudili, tak tancovali, zpívali, hráli na různé bubínky. Potom byly dobrovolníky, tam bylo hodně dobrovolníků a zase z celého světa, nejvíc tedy z Ruska. Ty to všechno organizovali, musím říct, že naprosto perfektně to organizovali. A když teda prošli tou registrací, tak potom šli do té hlavní arény, tomu se říkalo airport. To bylo trošku matoucí, protože oni nám řekli, že to bude na aeroportě a my jsme to šli hledat na letiště. My se samozřejmě nedělo nic, ale to jsme brzy zjistili, takže v aeroportu se to de facto všechno odehrávalo. A tam byl ten hlavní program, tam bylo několik sálů, velký sál, různé zákoutí a v každém tom místě se něco odehrávalo. Je velmi těžké popsat, co všechno. Někde byla přednáška například pana Lavrova, jinde byla zase přednáška o tradiční rodině, o takových základních věcech, o ruských tradičních hodnotách. Někde zase zpívali právě ty populární herci, někde se diskutovalo prostě jenom lidé mezi sebou, takže je velmi těžké to popsat, ale bylo tam v tom sále, v každém tom sále bylo obrovské množství lidí, dělali takové ty vlny, zpívali, usmívali se. Všechno je to v tom videu vidět. Koho to opravdu zajímá, může se na to podívat a uvidí tu atmosféru, teda město vydá vyloženě dýchne. Jsem utekl, to je moje chyba, od toho vlaku přes ten Krymský most. Ty opatření, nebo ta opatření, která se tam dělala, i když tam po tobě jela ta paní průvodčí, tak ta byla proto, že tam očekávali nějaký útok, nebo... Ano, jak jsem se později dozvěděl, právě od té paní průvodčí, která po mně, nevím, jestli jela, jak ty říkáš, ale byla ke mně velmi vstřícná, už jenom asi z té posledy. Kolik je bylo mezi námi řečeno? No, asi tak 50, 55 odhadem. To bylo mladší, no, než ty. No, málo kdo je starší než my, že? Ale ona mi potom říkala, že ta zastávka byla právě proto, že oni prověřovali, nebo armáda prověřovala, jestli se nedozjíždí nějaký útok, jestli zrovna není na vodě nějaký podmorský dron, jestli neletí něco v bezdušném prostoru. Tohle všechno prověřili a dostali hlášení, že je všechno v pořádku a pak teprve ten vlak dostal zelenou a velkou rychlostí to projel. Jak potom jezdí auta?
Jak potom jezdí auto, tak normálně jako po dálnici. Tam se nedělají tyhle opatření s tím autem? Nedělají se tam ty opatření až tak jako v tom vlaku, protože vlak je velký, dělá rámus, je tam hodně lidí a auta jezdí normálně. Jsou tam bezpečnostní opatření, tak jako tam byly vždy, když jsem byl před rokem, před dvouma rokama, tak ty bezpečnostní opatření tam jsou. Už nejsou tak moc namátková jako předtím, už jsou... asi tak máš asi tak 10% šanci, že projedeš autem bez kontroly. Bez kontroly. Ale tak, kontrolou nejde jim vůbec o doklady. Zeptají se, kam jedeš, odkud jedeš, podívej se do dokladu a podívej se do kufru. Jeden se většinou dívá do kufru, další se dívá do interiéru a současně další voják nebo policista má takové to zařízení na té tyči, ten kruh, kterým se dívá a zkoumá spodek auta. Někdy použijou i psa, který ho nechají učuchat prostě to auto, protože tam jde hlavně o ty výbušniny. Výbušniny, ano. Protože to byl ten první útok na Krymský most, kde oni využili auto nákladní, které nechali na tom Krymském mostě vybouchnout. Je ten Krymský most už kompletně opraven? Je naprosto kompletně opraven a to, že se tam něco dělo, už připomíná jenom poněkud tmavší barva asfaltu. Jo. Jinak je úplně v pořádku ten Krymský most. A to jsem právě chtěl říct, že slyším z českého vysílání mainstreamového, jak Ukrajinci hodlají útočit na Krymský most, jak moc jim leží v žaludku. A to ti chci říct, že mě se tyhle informace velice dobře poslouchají tady. V situaci, kdy já přes ten Krymský most mám za několik okamžiků projíždět nebo druhý den mám po něm jet a slyším od nás, jak hrdiní Ukrajinští chtějí odstřelit tento ošklivý most, který spojuje prostě Krym s pevninským Ruskem a jak je to všechno špatně a že potom jezdí vojáci a tak dále a že je potřeba ho zničit, tak to potom ve mně vyvolává, abych se přiznal, tu návist k těm Ukrajincům a k tomu západu, protože oni vlastně popírají to, že by útočili na civilní cíl, ale já jsem civilista jedoucí po Krymském mostě. Po civilním mostě jsem civilista. A poslouchám, jak vlastně jsem pro ně vojenský cíl a slyším, jak tohle naše vláda podporuje. No, asi bych nebyl úplně normální, kdyby to se mnou nic neudělalo a zrnko nenávisti ve mně nezasili. A tam v tuhle chvíli jsem nebyl objektivní, to musím uznat. Jinak mosty byly už od dob starověku a římských legií, tak byly strategicky důležitý vojenský cíle. Ano, každý most je civilní zařízení, ale současně může sloužit v době válce i samozřejmě pro přepravu vojenských nákladů. Takže to je strategický cíl. Je to strategický cíl, přesně tak. Ale to je i elektrárna, to je plynárna. Ano, veškerý. Ano, i elektrárna slouží civilistům, ale současně i vojákům. A každá elektrárna nebo takovéto zařízení je potenciálním cílem každé nepřátelské armády. To je naprosto logické. Ano. Taky jsem se dočetl, že Ukrajina omezila dodávky pitné vody, protože se dováží na Krym z Ukrajiny, protože Krym je známo, že je chudý na vlastní zdroje vody. Tak jak to tam je s dodávkami vody do třeba do Simferopolu, kde jsi tam byl? Vladimíre, ty moc sleduješ dezinformační servery. Dezinformační servery jako je Česká televize například. No, ne, Českou televizi nesleduju, ale čtu to třeba na Yes nebo na Novinkách. Ty to říkám, že sleduješ dezinformační servery moc. Je to samozřejmě nesmysl, na Krymu není vůbec žádný problém s pitnou vodou. Dokonce i voda, která tam teče, je údajně pitná. Nicméně pro jistotu jsem si pil nebo nalíval vodu na pití balenou. Ale pokud se jí napiješ, já jsem si s ní běžně dělal kafe a i jsem jí znouze několikrát pil. Jsi živej. A nebylo mi nic, dokonce jsem neměl ani žádný problém na to, že abych nebyl živý. A i jsem se na to ptal, tak samozřejmě, že mám žádný problém s pitnou vodou, ani s dodávkami ničeho jiného není žádný problém, protože Ukrajina může zablokovat jakoukoliv vodu, nebo může Krymanům zablokovat, co chce. Krym už je dneska naprosto nezávislý na Ukrajině a Ukrajina už nemá žádnou možnost, žádné prostředky k tomu, aby Krym nějak ochromili. Jediné, na co se zmůžou v tom svém zoufalství, když nemají na frontě žádné úspěchy, dělat tady ty teroristické útoky na tu infrastrukturu, ať je to Krymský most, nebo střílejí ty drony na města. Ten dron není
navádět na nějaký konkrétní cíl. Ten dron prostě letí na město. Padni komu padni. Ale takhle to bylo už, i když já jsem tam byl v tom roce 16, 17, 18 v Doněcku, v celém Donbase, tak to ostřelování z té ukrajinské strany také bylo vyloženě hlava, nehlava. Já tam mám natočenou výpověď jedné paní, která ten den přišla o manžela a dva syny. Ukazovala mi, kolem sebe máchala rukama a říkala, podívejte se, jak oni střílejí. Civilní obyvatele zabíjejí. Ano, oni střílejí na sídliště. Rozstřelili nám tady márnici, vidíte to sám. Mrtvým nedají pokoj. Nemocnice rozstřílená. My jsme museli 14 dní žít bombou běžiště, v krytu tedy. Jo, měsíc zpátky přiletěla i balistická raketa. A v této době, kdy naše mainstreamová média informovala o tom, že jsem tam nějaký ten voják v Doněcku zahynen, nebo je raněn, tak já jsem natočil jedním švenkem kamery asi 5, 6, 7 lidí ležících po ukrajinském útoku na zemi za bílého dne na hlavní třídě. Tam to bylo naprosto běžné. Takže se vůbec nedivím těm lidem, že tu Ukrajinu opravdu nemají rádi. Tak máme málo času, takže půjdeme na další okruh. Říká se to Krymu, ale další... Jo, jsem tě k dispozici. Okruh otázek. Jak to tam vypadá? Já podle toho, co tady čtu, tak Krym musí být přespaný vojákama, aby ho bránili před potenciálním útokem. Musí tam být v pohotovosti námořnictvo, protože konkrétně nám námořnictvo, to jsem zrovna teďka četl, že v Černém moři hoří nějaký ruský raketový křižník nebo raketová loď. Jo, já jsem to viděl dokonce fotku a to bylo asi tak, jako když tam vypustíš kouřovou děrbuch, jo, tak jak to tam vypadá? Tak? Hele, já ti k tomu můžu říct, já jsem viděl nedávno, hlavně zase v našem mainstreamu, samozřejmě myslím, že to byla Česká televize, právě ten dron, který měl poškodit tu válečnou loď, ten křižník. No. Tak věc, která má rozpětí křidel asi tak 1,20 m, kolik může asi tak unést výbušnin, pokud neveze atomovou bombu? No rozhodně nemůže potopit válečný křižník. No. To je opravdu prskavka. Psali, že je v plamenech. No, tak ty plameny, já jsem to viděl a bylo to opravdu jenom, jak ty říkáš, byla to prskavka na palubě. To je samozřejmě propaganda. Propaganda se nezničí, nezastaví před ničím. A tady je přáním otcem myšlenky, protože Ukrajina potřebuje dokázat svým západním podporovatelům, že není ještě na kolenou, že ještě může bojovat, pokud dostane ty peníze. Oni jsou už úplně zoufalí a oni se už, jak říkám, své neúspěchy na frontě kompenzují těmi teroristickými útoky a podobnými vymysly, jako že něco zničili a tak dále, zatímco neustále ustupují. A sám pan Zelenský říká, že v dohledné době prohraje válku, pokud nedostane nějakou pomoc. Ale zajímavé, že on nežádá ani tak munici, ani tak válečné stroje, ale on chce peníze. Kdyby byl já v jeho situaci, chtěl bych především zbraně. On chce peníze a lidi, on chce peníze. On nemá ani zbraně ani lidi, ale chce peníze. To je zajímavé, že? No, já jsem se taky nikdy dočetl na alternativě, že Olena Zelenská jela koupit někam do Francie nějaký nový velký sídlo. Ano, oni kupují společně vily po celé Evropě v různých státech. Já jsem se sám pro sebe přemýšlel, proč tomu tak je. No je to jasné, protože válka za chvíli skončí asi porážkou Ukrajiny pravděpodobně. A on neví, do které země bude muset utéct. Tak potřebuje v každé země nějakou velkou. Tak to si myslím. No, já si myslím, že kdyby opravdu zavedení Zelenského ta kapitulovala ta Ukrajina, takže Zelenský ty velký už potřebovat nebude. Ano, přesně tak. Ale neodpověděl jsi, jestli tam chodí potom Simferopolu a ty vojáci. Ještě máme chvilku. Ano. Tak... Vojáky tam můžeš potkat na ulici, ale ne nějak víc, než bys potkal třeba v Hradci Králové nebo v jakémkoliv jiném městě. Ano, občas tam je voják v uniformě, není tam úplně málo, ale není to nic, že by to byl samý voják a byla tam nějaká atmosféra strachu. Ano, vidíš tam vojáky, kteří jsou očividně na dovolení, na opušťáku a tak dále. Jen tak tam chodí s děvčaty, procházejí se, kouří na rohu, baští bušty v buštárně
a taková naprosto normální situace. Což mi připomíná, ale že jsem nedávno zaslechl, že Moskva chystá bojkot olympijských her v Paříži. To si řekneme o přestávce. Tak jo, půjdeme. Protože na to. Máme 20. hodinu, a je to na díl. To uteklo zase. Tak si to řekneme o přestávce. Tak vážení posluchači, my si pustíme teď 4 hodinky nějakou muziku. Půjdeme si dát dolů s Milanem Cigárko. To je nápad, ano. A ve 8:45 jsme zase zpátky. Budeme mluvit o té olympiádě, trošičku to odlehčí. Ano. A potom budeme... Dáme slovo posluchačům třeba. No, že? Máme to no. Taky prostor no, jasně, posluchačům. Jasně. Pište dotazy na Milana. A můžete i telefonovat případně. Na telefon. Už teďka můžete psát SMSky na 7320 756, to studia Beta. No a o 8:45, až my skončíme to povídání, můžete volat přímo do vysílání. Přesně tak, těšíme se. Ve 8:45 opět naslyšenou. Je přesně 8:45 a my jsme tady s Milanem Zadělákem opět zpátky. Milane, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, aktuálně máme 15 minut po 20. hodině a se mnou ve studiu je můj moderátor Vladimír Kabal. Vladimír, jsme trošku prohodili role, pokračujeme a cítím se do studia. Ivane, ty Milane, já jsem se dočetl na našem mainstreamu, kde jinde? Že Mezinárodní lyžařská federace zbavila zlatých medailí několik ruských sportovců, nebo medailí, ne zlatých, ale vůbec medailí, a ten třeba i zlaté, z olympiády v Soči tehdy, protože se projevilo, že po těch letech, že oni v podstatě dopovali, jo? Takže jim sebrali ty zlaté medaile. Víš o tom něco, nebo projevilo se to nějak v tom? Já nevím, kdo co dopoval, ale vím, že to, co berou ti to lidé, kteří o tom rozhodli, tak bych to chtěl taky zkusit, tuhle drogu. Protože, nevím, na čem jedu, ale chci to tak. Ale já jsem to trošku nakousil, toto téma před naší přestávkou, protože jsem se dozvěděl, že i na základě toho, co jsi právě řekl, Ruská federace chce bojkotovat olympijské hry v Paříži. A myslím si, že to i na základě toho, co jsi řekl. Ale když se podíváš, mě se tady dostal například do ruky program olympijských her v Paříži. Já když se podívám předběžně na ten 5- až 6-bodový program, tak se vůbec nedivím, že to Ruská federace chce bojkotovat. Já bych s dovolením přečetl tady ty body. Takže bod 1 bude zahajovací ceremoniál, průvod s transgender show, bod 2 předání zlatých medailí americkým sportovcům, bod 3 udělení stříbrných medailí ukrajinským sportovcům, bod 4 soutěže pro všechny ostatní a závěrečný ceremoniál s transgenderové show. A v závodoze ještě stále se diskutuje nad vyškrtním bodu číslo 4. Takže se vůbec nedivím, že Ruská federace dělá bojkot, ale to byla samozřejmě legrace, jak jsi správně pochopil. Ale a kde odtud jsi to vzal tohle? Je to na serveru Jak se baví internet, tak tam to včera vyšlo. Já jsem si říkal, tohle tady musím dneska odcitovat, protože to je naprosto výstižný. Takže to byl vtip, abych to zase nevzali někteří. I když možná, že to nemusí být úplně vtip, protože já bych se vůbec nedivil, kdyby na olympijských hrách v Paříži byla nějaká transgender show. No, za prvé to nevím, jestli by tam byla transgender, to nevím, ale vím o tom, že se tam teďka vedou vášnivé diskuze, aspoň jsem se to dočetl, že se tam brání sportovkyně, aby tam byly v plaveckých závodech ty předělaný chlapy, který samozřejmě jsou rychlejší, jo. A teďka to rezonuje hodně tím sportovním světem. Teď je nenáviděná Martina Navrátilová, která sama je lesba a přiznala se k tomu, je vdaná za nějakou kamarádku bývalou. Teď je to její manžel, nebo manželka, to nevím. A ta proti tomu bojuje, protože říká, že i když ty chlapy jsou předělaný, takže furt ta muskulatura tam je. Ano. Takže bych se vůbec ani nedivil, že něco takového se tam může dít. Ten svět se na západě se zbláznil. Jak se na to dívají tam ty lidi na tom Krymu a vůbec ty Rusové? Tak tam je to poměrně úplně jasné. Ruská společnost úplně nezavrhuje homosexuály, lesby a tak dále. Je to tam legální. Nicméně společnost jako taková to úplně nepodporuje. Čili nikdo je netrestá, nikdo je neperzekuje. Ale neadoruje. Ano.
Ale kdyby šel kluk s klukem po ulici a drželi se za ruku, tak tam to nebude mít úplně pochopení. Lidé na ně budou pokřikovat, možná i plivat, protože těm lidem se to nelíbí, protože Rusko, jak už zmínil Vladimír Putin v tom svém úvodním proslovu v Soči, říkal, že Rusko uznává tady ty tradiční hodnoty, právě základní rodinu, kde je muž, žena, dítě, žádné transgender a různé předělávky. A navíc je tam poměrně rozšířená pravoslavná církev, která ještě to zavrhuje. Ano. A mně se zdá rozumné nezakazovat, ale tolerovat. No, ano, tolerovat a ne. No, jako to tady bylo ano, dřív. Ano, přesně tak. Milane, jestli pak si něco přímo z toho Krymu zveřejňoval, aby lidi viděli něco živýho, nebo zveřejňoval si něco? Ano, natočil jsem takové video, vzal jsem si svůj mobilní telefon, namířil jsem ho na sebe a udělal jsem takový krátký, několika vteřinový vstup na téma přejezd Krymského mostu, že řekl jsem doslova, že Ukrajina se snaží rozbít Krymský most, ale já přes něj za chvíli pojedu a jestli opravdu bude zasažen ve chvíli, kdy já na něm budu, tak budu mít vážně zkažené odpoledne. To jsem dělal takový vtipek. Přišlo mi spousta komentářů. Lidem posílali srdíčka, tleskali je. Ale tak mi přicházeli samozřejmě. A to si psal na Facebook? Na TikTok. Na TikTok. A také mi samozřejmě přicházeli i komentáře z druhé strany politického spektra, takže samozřejmě urážky, ať tam, že jsem mrtvola, ať tam zůstanu a tak dále. Ale jeden komentář mě zaujal. Posluchač nebo divák napsal, že budu citovat: Milan Zadělák je výborný novinář, je to skvělý, jenom je škoda, že chodí k NATO Kapalovi. Ups. Tak já bych chtěl tomuto posluchači říci, že já nevím, o čem mluví, protože jsem nikdy u žádného NATO Kapala nebyl, nebo o tom alespoň nevím, ale k Vladimíru Kapalovi chodím docela rád a to, že někdo říká o tobě, aspoň myslím, že mluvil o tobě, že jsi NATO Kapal, jako kdyby si nějakým způsobem podporoval NATO, tak já bych chtěl z tohoto místa říct, že já tě poměrně za tu dobu, co spolu takhle pracujeme a vysíláme, poměrně dobře znám a jsi asi ten poslední člověk, který by podporoval na to, nebo byl s NATOm nějakým způsobem spojován. Proboha, kdo tohle vymyslel, že ty jsi na to kapal? To teda. Tak zaprvé, já jsem proti našemu vstupu do NATO v roce 1999 psal články v novinách, a byly to středočeské noviny, polavský týdeník to byl, tam jsem psal články proti vstupu našem, protože jsem se odvolával na projev prezidenta Václava Havla, když se mělo rozpouštět Varšavská smlouva, tak on prohlásil, Václav Havel, že by se mělo rozpustit i NATO, protože ztratilo svůj obranný smysl. To je pravda, ano. Jo, protože Varšavská smlouva vznikla až po vzniku NATO, ano, ano, jako protiváha. A rozpadem Varšavské smlouvy by teoreticky mělo zaniknout logicky i NATO, ano. Takže já jsem byl proti tomu, jsem zásadně proti tomu, byl jsem proti tomu, jsme tam vstoupili, byl jsem proti tomu, že prezident Zeman povolil 3 dny po našem vstupu do NATO přelety amerických bombardérů, který bombardovali Bělehrad. Hmm. A jsem zásadně proti tomu, abychom byli členy NATO, protože to považuji za zločineckou organizaci, která dneska, já to nazývám, že NATO je ozbrojená pěst Spojených států amerických a ti ostatní jsou jenom stafáž. A tohleto NATO Kapal vzniklo od pana Kollera. Takže ty přímo víš, jak to vzniklo. Ano, ano, vím. Ani jsem nečekal odpověď. Protože on se snažil, asi to dostal nařízeno na těch policií, protože to bylo takový zlom, to vzniklo proto, že já jsem s ním nesouhlasil, když nadával na Baštu, na Jaroslava Baštu, který jediný z SPD hlasoval pro to, aby si Finsko rozhodlo samo o sobě, jestli chtějí jít do NATO nebo ne. Jarda to tenkrát, zdravím Jardu tam nahoru a strašně mi chybí, tak Jarda to tenkrát vysvětloval u mě tady, seděl a vysvětloval tak, že když my jsme vstupovali do NATO, tak Německá republika nebo Němci, Německo a Francie tehdy apelovali na to, abychom tam do toho NATO nešli, i když si to odsouhlasíme tady jako vláda.
A ono ho to hrozně rozčílilo tehdy, protože říká, že každý národ má právo na to rozhodnout sám o sobě bez vměšování jiného. No, má právo na to rozhodnout, jestli půjde do NATO. Ano, ano. No a proto hlasoval, ať si to Finové rozhodnou sami. No, to je jediný demokratický způsob. A on ho strašně urážel, tady já jsem ho bránil a od té doby on začal říkat NATO kapal. Ale víš, co je největší paradox? On mě označoval za NATO kapalo člověk, který byl sám ve dvou dlouhodobých misích NATO a tady u mě o tom hovořil a bral za to veliký peníze. Hmm. Tak tento člověk, který pro NATO ve dvou misích byl v Iráku a ještě někde, nebo dokonce v Iráku dvakrát, tak on mě napadal, že já jsem pro NATO, když já jsem zásadně proti tomu a říkám to veřejně, jo. Tak já si pana Kollera vážím, vždycky jsem si ho vážil, protože za mě je to odborník na svém místě a úplně snad ani nemůžu uvěřit tomu, co tady říkáš. Nevím, nebyl jsem u toho, nemůžu soudit. Nicméně, pan Koller, ať už to řekl nebo ne, ale já ti věřím, je pro mě dobrý odborník a vždycky věděl, co říká. A tohle, co říkáš, mě opravdu překvapuje. Ale ono v poslední době už v podstatě to není Koller, jako byl. Protože on se místo těch odborných věcí spouští i do toho, že nadává na každého politika, na kterýho narazí a jedinýho, na koho nenadává, tak je sám. Otázka si, on sám je politik. Já ho beru jako analytika, teda stále ne jako politika. Tak si to analyzoval asi takhle. Jinak můžu ti říct, že já jsem mnohem víc spokojený s vystupováním dalšího analytika vojenského, který byl na mnohem vyšší funkci v tom, protože on to byl hlavní vyzbrojovatel České armády, šéf vyzbrojení České armády, plukovník Jaroslav Štefec, který u mě vystupuje pravidelně a je skvělý a příští týden by byl rád, aby tady zase vystoupil a okomentoval jak válku na Ukrajině, tak v Gaze. Já si jeho názory velice rád vyslechnu a toto rádio si naladím. Je tady minimálně jednou za měsíc a je to opravdu velmi dobré s ním. Ale posuňme se od umývání pozadí druhých. A podívej si, jestli nemáme třeba nějakou SMS-ku. Nám někdo něco napsal. Můžeme něco napsat. Já jsem hrozně zvědavý, kdo nám píše a co. Takže otevři svůj mobil. Tady máme. A jsou tam, vidím to. A je no subjekt, to znamená, to je blokován. Další, který je blokován, a furt to píšou. Jsou lidi, kteří tady uráželi, tak jsem je blokoval. Aha. A oni furt píšou, ale já to nevidím. No, aspoň někdo nám píše. Tak tady už je. Dobrý večer vám oběma. Pane Zadělák, prosím vás, už jednou jsem vás chtěl sledovat na Facebooku, protože mám ráda reportáže z Ruska. Pár přátel mám, co mohu sledovat, ale u vás to nejde. Mohu žádat o přátelství? Děkuji za odpověď, Silvie Sajdlová, Ústí nad Labem. Zase tak, ženská. Tak paní Silvie, já vás ujišťuji, že přijímám jakékoliv přátelství od kohokoliv, pokud to není vyloženě něco obtěžujícího, nějaké ty erotické čety, podvodné profily a podobně, tak ty já rovnou mažu, ale pokud je to normální člověk a má na Facebooku alespoň nějakou základní historii, potom mě klidně požadejte, já to rád přijmu vaše přátelství. Tak máme tady telefonát a ještě než ho... Nezavěšujte, prosím. Vyčkejte na spojení. Please do not hang up. Your call will be answered. Tak, slyšíme se? Neslyšíme se. Někdo to vypnul. Tak já se vrátím k tomu, na tom Facebooku to se dá sledovat jenom, když tě máš přátelích, to se nemůže sledovat člověk, který tam není? Záleží na... Já to neznám, já tam nechodím. Vysvětlím, záleží na tom, jak si nastavíš profil, jak si nastavíš soukromí. Všichni uživatelé Facebooku toto samozřejmě vědí. Já když dám například já příspěvek, tak potom si mohu zaškrtnout odpovídající políčko. Zdali to může vidět pouze okruh mých přátel, tedy lidé, které mám přátelích, a nebo jestli ten příspěvek dám veřejně. Takže já to dám chvíli veřejně a potom jim pro přátele, protože už se mi stalo, že moje příspěvky mi tam psali komentáře různí lidé, kteří, jak jsem zjistil, mají za úkol vyhledávat pro ruské lidi a chodí mi tam urážet a tak dále. Takže v okamžiku, kde se tam objeví, proto tak já tady blokuju. Já to dám soukromně a mám to jenom pro přátele. Tak teď už se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se, stačil si rádio, zdraví vás Petr Luf, takže můžu? Dobrý večer, Petře.
Ale nějak to ruší, něco se ruší. Ne, no. ne, nic tady neruší, my vás slyšíme dobře a jasně. To je smůla, no. Ale my vás slyšíme dobře, tak klidně tak, se ptejte. Tak se ptejte klidně. Dobře? Ano, slyšíme. Takže já, tady je Petr Luft, zdravím vás oba. Děkuji vám, pane Kampale, že jste takovýho úžasného hosta angažoval do tohoto pořadu a děkuji přímo panu Milanovi, že se nebojí, že dává informace o Ruské federaci, o Krymu. Já k tomu mám určitý vztah, byl jsem v roce 2018 vyslán mojí ženou jako k 70. do Petrohradu a byl jsem úžasně jak si tam z toho naladěn. V tom Takže já děkuju, že se nebojí a dává formou tadyhletou informace o Ruské federaci, o Krymu, jak to tam v současné době je, protože ano. Je to třeba proti mainstreamovým kecům, když to tak řeknu, trošku mít zase takovou protistranu. Takže děkuju a budu poslouchat dál. Mějte se hezky. Já vám děkuji, Petře, za uznání a slibuji, že v tom budu pokračovat. Mějte se krásně, děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já jenom dodám pro pana Petra Lufta, ano. Že tady nejsiš poprvé, protože už jsi tady byl několikrát. Jsem taková stálice tady. No, takže s tím budeme pokračovat. Ano. Takže paní Sylvie Seidlové z Ústí nad Labem si jídáš do přátel, ano, když to pokud vidíš, paní Sylvie mě požádá o přátelství, konec konců já se mohu podívat hned takhle zatím, co ty budeš nabírat třeba další SMSku nebo telefonát, já se mohu podívat, jestli paní Sylvie třeba už nepožádala o přátelství. Zdravstvujte, dragí druzia. Zatím ne. A v ruštině. Milan to říká jako chleba housky. Ale měla jsem tu čest jet s Milanem přes Krymský most. Sice jen virtuálně, ale i tak mě to stačilo. Ten pocit, když víte, že kdykoliv může přiletět raketa a ještě, že je záměr Ukrajinců útočit na Krymský most, to je hrozně bezmocný pocit. Dnes jsem viděla video natočené jedním ukrajinským hrdinou, kde natáčel postiženého chlapce na frontě, kterého oblékli do vojenského, prohlásili za vojáka a poslali do zákopu. Běžná praxe. Ten vytěšený pohled toho chlapce a ten bezcitný smích a vtípky ukrajinského vojáka mě doslova zděsil. Mm-hmm. Co je to za lidi, Milane? Vždyť jsou horší než nacisti. Oba vás, pánové, moc zdravím a pozdravuju, Katarína Benke. Děkujeme, Kataríno. Říkáte, že jsou horší než nacisti. Abych to poupravil, nejsou horší. Jsou stejní. Stejní. Ale ne, samozřejmě, ne úplně všichni, ale tam v těch bojových oblastech, co já jsem měl možnost zjistit, tak tam jsou, tam se to dělí na takové dvě kategorie těch vojáků. Jedna ta kategorie je, kteří tam jsou jakoby zdnucení, koukají, jak by se odtamtud vypařili, jak by vlastně to ukončili a nejsou tam rádi, nechtějí zabíjet, jsou tam opravdu zdnucení. A potom je tam ta druhá kategorie a tu asi máte na mysli, té kategorie těch lidí, které popisujete a ty tam jsou z přesvědčení z čiré nenávisti k Rusům. Ty jsou tam v podstatě jakoby na lovu, jsou vzteky bez sebe, tím spíše, když je tam situace, jaká je, ukrajinská armáda nepostupuje, naopak je na ústupu, musí se bránit, má problémy se zásobováním, s municí a tito lidé jsou velmi rusofobní, oni nenávidí všechno, co je z Ruska a vyloženě to, jak já jsem jednou mohl vidět, oni vlastně chodí lovit Rusy, oni jak tomu tak říkají, tak to je asi tady ten případ. A samozřejmě, že všichni víme, nebo alespoň ti posluchači z vás, kteří sledují sociální sítě, média, tak vidí, že ukrajinská strana teďka násilím verbuje mladé muže a to způsobem, že doslova do písmene loví na ulicích, chytí je, zabavují jim auta, naloží je do svých aut a odvezou je prostě do nějakých těch kasáren, kde z nich během krátké chvíle udělají vojáky. Takže to jsou běžné praktiky ukrajinské armády, jak získat další potravu pro děla, jak já říkám, kanonem futr. Ale já jsem tady měl někoho, někdo o tom z našich hostí mluvil, teď si nejsem jistý, kteří, tak ho nebudu jmenovat. Jestli jsem to nebyl já třeba. Ne, to bylo teďka někdy. V poslední době, to si tady nebyl. Kdy mi říkal, a nevím, kdo to říkal, možná si budou pamatovat posluchači,
že oni totiž ty lidi neloví třeba v Kyjevě, neloví je v té západní části, pro západní části Ukrajiny, ale většinou ty kluky loví v oblastech etnických Rusů. Mm-hmm. To jsou Ukrajinci etničtí Rusové a tam oni, na tom venkově, tam oni je takhle násilím honějí, ale viděl jsem, opravdu jsem viděl videa s... Také jsi viděl taková videa, že? I ve městech jsem to viděl, ano. Ale ne v Kyjevě. Úplně nevím, nejsem schopen identifikovat město, když vidím záběr prostě z okna, z ulice, jak se toto děje, tak nejsem schopen identifikovat to město, že? Samozřejmě, ale bylo to město. Někdo to tady říkal, já teďka nevím, kdo. Samozřejmě je to možné, nedá se to vyloučit. Osobně si myslím, že toto probíhá úplně všude po celé Ukrajině. Nevím, kam až to povede. Volodymyr Zelenský, je to asi tak 3 neděle měsíc, prohlásil apel vůči zhruba 500 000 Ukrajinců, mužů v braném věku, kteří jsou rozeseti po Evropě, aby se vrátili, aby byli čestní a vrátili se a bránili svoji zemi. Aha. A já jsem potom sledoval, jestli tam na to byla nějaká odezva, jestli se někde napíše, že přišlo tolik a tolik lidí, a dočetl jsem se jenom, že se tam přihlásilo pár lidí z pobaltských Ukrajinců, kteří utekli do pobaltských republik a vrátili se tam. Ovšem to má ještě jiný podtext, protože třeba ta litevská prezidentka Zelenskému slíbila, že je repatriuje. Takže se radši vrátili dobrovolně, ale jinak jsem se nedal to. A já jsem měl nedávno možnost právě mluvit s jedním Ukrajincem, který tady žije a pracuje, a ptali jsme se ho, proč nejde bojovat, protože se jednalo o člověka v bojovém věku. No. A on říkal, že to nemá smysl, protože on je tady mnohem užitečnější pro Ukrajinu, než kdyby bojoval, že tam tady vydělává peníze a posílá je tam. Takže nevím, co si o tom myslel. To posílá je na Ukrajinu, ale svý rodině. A to z toho žije. To úplně neřekl. No, rozhodně to... oni to používají jako dobrou výmluvu, že jsou tady užitečnější, než kdyby byli na frontě. Rozhodně tady mají delší životnost, řekl bych. No to ano. Máme další telefon, tak jak vidím. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím Milana. Dobrý večer. Zaděláka. Děkujeme za Soči. Tak my rokeři jsme furt na stejné vlně, takže ano. Děkuju prostě za ty pořady, my jsme i přáteli na Facebooku, takže se mi to zobrazuje, všechno je v pořádku u mě, zdravím a opravdu pecka, ale já jsem chtěl říct tadyhle k tomu poslednímu. Dneska jsem se dočetl, že vydali zase nějakou novelu Ukrajinci. Ano. V té mobilizaci, v otázce mobilizace, že přednedávnem to snížili, že jo, na 25, ale teď chystají vydávat i mezinárodní zatykače na studenty, kterým je více jak 25 let. Aha, tak, v západním světě. Tak no, to je i pro mě nová informace, já vám za ní děkuji, no, ale pokud je to pravda, tak jsem teda zvědav. Já taky, protože on to snížil ze 27 let na 24. Ano. Ten věk mobilizace a nejenom u mužů, ale i u žen. A dokonce i zdravotně postižené, handicapované občany schopné vykonávat vojenskou funkci, ať už třeba v kanceláři nebo jako nějaký pomocní personál, tak těch se to týká také. Taky, ano, přesně tak. Ano. My děkujeme rozhodně za zajímavou informaci. A pakli, že je to pravda. Já špatně slyším. Pan měl pravdu, ono tam je něco tam je špatně. Ale děkuju za pořád a zdravím, prostě oni se mě pletou, oni mi říkají, že jsem nacista, ale já jsem já jsem nacionalista, ono v tom je velký rozdíl, takže dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji za zavolání, krásnou dobrou noc, díky, naschle. Já jsem mezi tím se podíval na svůj Facebook a když jsem před malou chvilkou říkal, že tady žádné nové žádosti o přátelství nemám, tak já teďka zjišťuji, že jich tady mám minimálně 20. Ani jsem nestihl přečíst, kdo všechno, ale mohu slíbit, že všechny žádosti přijímám a jsem za ně velice rád a vám za ně děkuji za tyto žádosti.
Já teda říkám, já na Facebook nechodím, chodím jedině na stránky Svobodného rádia a ještě tam píšu velice ojedinělé, protože to moc neuznávám. Teď jsem tam naposledy psal jenom příspěvek, když zemřel můj kamarád Jaroslav Bašta, protože opravdu jsme si byli velmi blízcí, znali jsme se dlouho, navštěvovali jsme se, byli jsme kamarádi s jeho manželkou, tak je mi to hrozně líto. Teďka Soňa tam už s Darou mluvila, protože tato bude jíst velmi těžce a já jsem s ním mluvil s Darou ještě, když byl v té nemocnici a ona říkala, že sice nemůže mluvit, nemůže chodit, ale může psát a může číst, takže je s ním každý den ve styku, jezdila tam za ním každý den. Takže mě se mě to hrozně dotklo, protože to byl opravdu dobrý člověk. Jenom podotknu, že během tvého smutného projevu já jsem stihnul přijmout všechna přátelství, která jste mi poslali. Smutná zpráva, dobrá zpráva. Tak jdeme na něco veselějšího. Dobrý večer, pánové. Před druhou světovou válkou byla občanská válka ve Španělsku. Teď je to velmi podobné. Obávám se, že jdeme ve stejných stopách. Děkuji za odpověď, Michal 62. Já jsem v té válce ve Španělsku tady nebyl, takže v podstatě k tomu nemám ani co říct, ale každá válka je špatná. Já nevím, Vladimíre, máš k tomu ty něco tak, třeba, že bychom se doplnili, že bychom no, si o tom popovídali spolu? Občanská válka ve Španělsku, tak tehdy byla, že to je válka za Prahu. Válka o Madrid, nebo bitva o Madrid je bitva o Prahu. Jednalo se o to, že tam demokraticky zvolená vláda byla napadena fašistickým generálem Frankem. Ano. A udělali tam revoluci podporovanou samozřejmě Němci, no. Itálií. Co já vím, tak Německo tím vlastně chtělo světu demonstrovat svoji sílu, předvést svoji armádu. Německo si tam v podstatě vyzkoušelo. Takový PR si tam udělali. Ano, ano, ale vojenské, oni si tam v podstatě vyzkoušeli třeba Fungonové Messerschmitty 109 BF. Ano, vyzkoušeli si tam Focke-Wulfy 190 a vyzkoušeli si tam Panzer armádu. Ano, jo, ano. Takže tehdy se opravdu bojovalo za nadvládu fašismu, ale nevím, jediný důvod, já jsem nedávno četl vyjádření Vladimíra Putina, který řekl, že nemá sebemenší důvod, aby obsazoval nejenom Českou republiku, ale nějakou další jinou republiku. Ano, to je téma, které jsem chtěl taky zmínit. Tady stále slyším, že pokud Rusko nezastavíme, my jako Evropa, Evropská unie, tak tady máme tanky rusky. Proč? Tak sem přijdou tanky. A to je právě velmi zvláštní téma, které jsem chtěl zmínit. Já říkám, že všem tady těm lidem, kteří mi tímto způsobem argumentují, tak říkám, že to není pravda, že Rusko nemá podle mých informací nejmenší zájem na tom napadnout nás nebo jakýkoliv jiný členský stát na to. Ale ti lidé mají další argument. A to musím potvrdit, že ano. Protože ještě den před válkou Rusko tvrdilo, že Ukrajinu nenapadne. A dokonce já jsem byl u toho, když mi den před válkou jeden generál říkal, že to je jenom naše propaganda. A ejhle, druhý den opravdu se spustila speciální operace. A já pro tento argument už nemám protiargument, když mi řeknou, že udělali to a taky tvrdili, že to neudělají. A přesto to udělali a tedy se jim nedá věřit. Tak tomu se velmi špatně argumentuje. Ano, já vím, tady se musíme dívat na příčiny. Proč to Rusko udělalo? Já chápu ty důvody, proč se to stalo vlastně. Ale tento argument té protistrany je opravdu velice silný a je potřeba na něj umět reagovat. Na to, když mi to říkají, tak já říkám jednu jedinou věc. Matematika. V době trvání Sovětského svazu měl Sovětský svaz 370 milionů lidí. Byl to po Číně a Indii nejlidnatější stát. Ano. No tak nebyl, byl tam ještě Pakistán a to, ale myslím v těch vyspělých. Byl větší, lidnatější než Spojené státy, které mají 340 milionů lidí. Dneska po rozpadu Sovětského svazu má Rusko 145 až 150 milionů lidí, to kolísá. S takovým počtem lidí není schopno ubránit své ohromně dlouhé hranice, natož aby bylo schopno obsadit nepřátelská území. Ano, toto chápu.
Ale těm lidem, to jsem to právě nedořekl, těm lidem se těžko argumentuje. A to proto, že když začnu vysvětlovat ty důvody, proč to Rusko udělalo a proč to vlastně nesmysl, tak naprostá většina těchto proukrajinských lidí zareaguje stejným způsobem. Vstanou ze židle, konstatují, že Rusko je potřeba zničit, Rusy pozabíjet, konec diskuze a odchází. Tak z tohoto důvodu se velmi těžko argumentuje a s těmito lidmi se těžko dá vést nějaký smysluplný dialog, když oni ukončují každou debatu tímto způsobem. Víš, když se dostal Hitler ve 33. roce k moci, tak tam žil jeden člověk v Německu, který potom musel utéct a ten se s lidmi psal a bavil o tom a varoval lidi před tím, co může znamenat nacismus, fašismus. Nikdo mu nevěřil. Odcházeli z jeho debat. Ten člověk se jmenoval Albert Einstein. A totéž dělají přesně ty lidi, co dělali tomu Albertu Einsteinovi, i když vy ty, ani já, nejsme lidé z jeho úrovní. Zdaleka. Že jo, zdaleka ne, samozřejmě. Takže ti lidé totiž, na to mám jiný příměr, ti lidé nevěří faktům. Ano. V Německu ve 38. roce, když začal v podstatě, začala ten opravdový hon na židy, vyústěný v křišťálovou noc a všechno, tak tam mezinárodní židovstvo radilo, byla to ta židovská konference pozdější, nebyli to sionisti, tak jim radilo těm židům, aby všechno prodali a utekli, že se tam budou zabíjet. A teď si to trefil. Já ti jenom doplním, protože problém já osobně spatřuju v tom, že lidé tuší, že jim hrozí nějaké nebezpečí, ať už to byla genocida, fašismus a tak dále. Teď aktuálně světová válka s Ruskem. Lidé samozřejmě tuší, že se něco bude dít a že by bylo možná dobré někam utéct. A oni si ale kladou otázku, jednak kam, kde by člověk mohl být v bezpečí před nějakou jadernou válkou. Nikde. To je jedna věc. A druhá věc, ono se těžko odhaduje, kdy je čas odejít. Člověk se to neustále odkládá. Ti lidé stále věří tomu, že existuje nějaké mírové řešení, že nikdo nemůže být takový blázen, aby opravdu odstartoval třetí světovou válku nebo jadernou válku. A oni tedy vyčkávají. A ti židé také byli ve stejné situaci. Oni neustále věří tomu, že nebo věřili, že se nic nestane, že nakonec, že to nemůže být tak zlé. A tak dlouho otáleli s prodejem majetku a s odchodem do zahraničí, až už bylo pozdě. A tady vidím nějakou podobnost, kdy lidé se bojí odtud utéct nebo vůbec odejít někam do relativního bezpečí nebo do země, kde si myslí, že by mohli být bezpečí a stále to odkládají a najednou se zablízkne a může být pozdě. A ta situace je taková, a já si doufám, že nemám pravdu, že Rusko nebude čekat, až se Evropa a Amerika zpamatuje z hospodářské krize, až vyrobí dostatek nábojů, až se dozbrojí armáda. Na to Rusko čekat nehodla. Ono je ve hře, že může udělat preventivní úder. Já teď nechci nikoho strašit, doufám, že to není pravda, ale nebyl by to od Ruska až tak úplně nelogický krok, vzhledem k tomu, jaká je situace. Ono totiž ti lidé, na rozdíl od toho nacismu, nemusí nikam utíkat. Ano, a kdy je čas udělat nějaká opatření? Kdy je čas utíct? Na opatření bylo v roce 21. Bylo v roce 21, když byly volby. Kdyby se nedostala k moci tato pětikoalice po volbách v roce 21, no, tak by ta situace, my jsme se nemuseli stát lídrem v nesmyslech, ano. My jsme se nemuseli stát lídrem v pomoci Ukrajině, že máme ukrajinského premiéra. A tady se nemusí nikam utíkat, Milane. Já tvrdím jednu věc, tady chce mít zdravý rozum. Vladimíre, abychom si zachránili v podstatě kůži. A to děláme. Tak musíme zvolit takovou vládu, takové představitele, kteří tomu zabrání, například jako Maďaři nebo Slováci. A Vladimíre, co čekáš od vlády? Jejíž hlavním cílem je podpora Ukrajiny. Od vlády, no, kterým jde především Ukrajinu, až poté o vlastní lidi. Co čekat? Nečekám od nich nic, ale
čekám, že v příštích volbách dostanou lidi rozum a nezvolí si je znova. To čekám. Také to doufám. Bych si přál. Já také. Tak, a někdo nám volá, Vladimír. To beru. Dobrý večer. Dobrý, já jsem ještě jednou se tady, nezlobte se, vstupuju do vysílání možná, pokud mi bude umožněno. Chtěl bych reagovat na poslední věty pana Milana o těch Židech. Ono totiž před tím, než tady ten Hitler vpadnul v tom 39. roce, tak mnoho Židů skutečně to hodnotili situaci, že to není tak kritický. Ale byla jistá skupina Židů, kteří to věděli přesně a ty zmizeli. Zmizeli do Anglie, do Ameriky. To je pravda. Zbalili to tady a zmizeli. Ono to moje matka dělala u takové společnosti pražský železářský, tady v Plzni, a během krátké doby zbalili do beren a zmizeli pryč. A ty chudí, chudší, který byli neznalí, tak ty tady zůstali a ty byli potom Auschwitzovaní. Ono, já si myslím osobně, že ti předvídaví a ti bohatší měli tu možnost, ti chudší stále doufali v nějaký zázrak. Rušení, já vám nerozumím, takže to je jedna věc. A druhá věc je to, že lidi tady a mnohdy inteligentní, vyštudovaní, mají takovýhle názor. Nemám rád Rusa, bojím se ho. A když se ho zeptám proč, tak nemají odpověď. Ano. A je to jeden za druhým inteligentní inženýři, jeden za druhým mají stejný, úplně stejný takovýhle postoj. Nemám rád Rusa, mám z nich strach, ale proč, to nikdo neví. To dobře, pane Lofte, musíme končit, protože tady máme ještě další tým. A budu poslouchat. Dobrý den, dobrou noc. Taky děkujeme a naslyšenou. Vladimír, já mám pro tebe také otázku. Můžu mít já pro změnu otázku na tebe? Já jsem zaslechl v mainstreamu, že chtějí dokonce vyloučit pana Cyrila Svobodu z KDU ČSL s tím, že je proruský. No, protože co si o to myslíš ty? Já jsem tomu nemohl věřit a říkal jsem si, že to s tebou musím tady probrat. Tak krátce, kdo to navrhuje? Pan Hladík. Ano, pan Hladík. Naprostý nímant, naprostá nula, kdo ho zná? Navíc je to ministr životního prostředí. On by se měl starat o jiné věci, například jak zlepšovat životní prostředí. Místo předseda lidové strany a on chce být předsedou po Jurečkovi, protože Jurečka to vede od 10 k 5. Ale Cyril Svoboda si dovolil říct pravdu. Ne, on říkal to velice slušně, já jsem si to přečetl celý ten rozhovor. On to dal ale takzvanému proruskému webu, nějak Voice of Europe, nebo tak nějak. A to je proruský, je to Ruskem placený, ale on tam říkal naprosto logicky a nic proruského tam neříkal. Jenom ten fakt, že byl v tomto médiu. Tak kvůli tomu ho chce tenhle ten člověk naprosto neviditelný jako minister. Ano. A jenom aby se zviditelnil, protože se bude ucházet o předsednictví strany, která nemá vůbec žádný a tento potenciál. Pan ministr panu Cyrilu Svobodovi nešáhá ani pokutníky. Ne, a já to vím, protože já jsem se s panem Cyrilem Svobodou několikrát setkal osobně, protože když jsem jezdil na tu Ukrajinu, tak jsem jezdil s kolegou Carlosem Gonzálesem, jak mnozí posluchači vědí. A Cyril Svoboda byl dobrý kamarád právě s Carlosem Gonzálesem, takže společně jsme vypili několik šíší vína, měli jsme možnost si popovídat o všech těchto otázkách a já mohu ze své zkušenosti s ním říct zodpovědně, že ač pan Cyril Svoboda je velmi proevropský, prozápadní, tak přesto všechno je to velice inteligentní člověk a zkušený politik. A já si myslím, že člověk s minimální politickou zkušeností, jak ty si řekl, Niemand, vůbec nemá žádné morální právo urážet nebo jakýmkoliv způsobem osočovat takto zkušeného a vzdělaného politika, jako je pan Cyril Svoboda. Tak tímto bych to uzavřel. Ty tam máš další SMS-ku. Dobrý večer do studia. Neposlouchám od začátku, ale myslíte si, že olympiáda proběhne? Já myslím, že ji zruší. Jinak pozdravujem já a můj syn, který loni seděl vedle vás na rybářských závodech, ten 30-letý posluchač Zdeněk. A asi si to vybavuju. Asi jsme se potkali na rybářských závodech, který se jmenoval Mazec Cup. Já tímto zdravím všechny rybáře. No a pokud jde o tu olympiádu v Paříži, tak to je docela dobrá otázka.
Ona může být zrušena, a to právě proto, že tam hrozí aktuálně velké bezpečnostní riziko. Oni předpokladají atentáty, něco podobného, jako se stalo teďka nedávno v Moskvě, tak něco podobného. A Francouzi se tohoto velmi bojí a nikdo neví, jestli francouzská policie ve spolupráci s armádou jsou schopni zajistit tu bezpečnost takovým způsobem, aby se tam návštěvníci i sportovci cítili bezpečně a hlavně, aby v tom bezpečí opravdu byli. Já jsem přesvědčen, že Macron si nemůže dovolit už kvůli své politice. No, Macron si dovoluje už dlouho. Tak si nemůže dovolit zrušit olympiádu, protože by tím přiznal svoji slabost. To, já jsem přesvědčen o tom. To je jedna možnost. Ano. Já jsem přesvědčen o tom, že tam budou tak bezpečnostní opatření, že ta olympiáda bude v podstatě jako vojenský manévry. Ale zase na druhou stranu zkusí představit situaci, že by opravdu se tam něco stalo. A ten prezident Macron by za to musel nést politickou odpovědnost. Představ si, že by tam zemřelo třeba 200 lidí. Tak to je pro prezidenta Macrona takový strašák, že tady je zase naopak možné, že ten jeho strach z těchto následků může být silnější, než co říkáš ty, ale obě možnosti jsou pro mě ve hře. Uvidíme. Každopádně by tam byly už teďka na oficiálních plakátech jsou odstraněny kříže a já nevím všechno možné, co by přisypnulo křesťanství, takže už muslimská olympiáda. A když jsme u té olympiády, tak já si myslím, že jakékoliv bojkoty a zakazování nějaké účasti sportovcům jsou úplně mimo mísu a není to správné, protože když se zamyslíme nad tím, proč vlastně olympiáda vznikla, co byla původní myšlenka, tak i v dobách války tak se zastavili boje a všichni se sešli na té olympiádě. Ano, ale to bylo ve starém Řecku. A mělo to právě reprezentovat ten mír, to přátelství a likvidovat tu nenávist. A dneska ta olympiáda slouží v podstatě jenom k těm politickým proto cílům. Proto já už hodně dlouho sport nesleduju, protože to už tam není sport je to velmi špatně. Ano. Jdeme dál. Pojďme dál, máme už jenom několik minut. Právě proto. Zdravím, vážené pány, děkuji za zajímavé vysílání. A zprávy z první ruky. Zpěvák se jmenuje Šaman. Šaman, ano, děkujeme. Přeji pevné zdraví a štěstí posluchačka Kačka z Liberce. Máme tady srdíčko a českou vlajku. Takže já jsem věděl, že se někdo ozve s tím jménem, protože já jsem na něj nespomněl. Jsem v tom doufal. Chtěl jsem říct, že kdyby někdo z posluchačů náhodou viděl, ať nám to napíše a posluchač správně zareagoval, napsal. Takže my děkujeme panu Šamanovi, zdravíme a pokud to bude někdy možné, koupíme si jeho desku. Tady píše Marianka ze Severní Moravy, to, co nám volal Pepa, ano, ze severu, že Ukrajina právě vyhlásila totální mobilizaci, že začnou vydávat mezinárodní zatýkače na ukrajinské vysokoškoláky a tak dále. Mm-hmm. Takže jsem zvědavý, jak se k tomu postaví naše vláda. Zatímco my si tady spolu povídáme, tak na Ukrajině se dějou teda věci. Věci, no. Ano, já jsem to ještě nečetl. To jsem zvědavý teda, co se bude dít. Já si to přečtu po vysílání. Potom. Jak se k tomu naše vláda postaví, to jsem sám zvědavý. I když si trošičku dokážu předjímat, jak se k tomu postaví, ano, ale uvidíme. Zdravím vás a pana Zaděláka. Mě by zajímalo, byl jsem několikrát na Kavkaze a když jsem byl v Soči, tak tam byl pomník Štrougala. Jestli o tom něco nevíte. To je vše a zdravím posluchače Svobodného rádia Jarda Chmelík, Raspenava. Děkujeme Jardovi Chmelíkovi do Raspenavy. Děkujeme za tento dotaz a odpověď je, že já jsem tam tento pomník neviděl, ale na Krymu a konkrétně ve městě Sevastopol jsem viděl pomník prezidenta Zelenského. A dokonce jsem si to vyfotil a já to možná zveřejním na Facebooku, je to taková karikatura, je to náhrobní deska z jeho fotografií a Volodymyr Zelenský na tom úmrtí, na tom narození. Je to takový vtípek, ale připomnělo mi to právě to, co jste psal. Děkujeme. Další paní, podívej se, jak si dobrý večer, děkuji za krásný pořad, ten zpěvák se jmenuje Šaman, zdraví vás, Princlová z Hlohové. Děkujeme a zdravíme do Hlohové. Já si myslím, že my dva už jméno pana Šamana, zpěváka Šamana nezapomeneme. Já dokonce i vím, jak vypadá. Já jsem viděl ten videoklip a je to v podstatě mladý, blondětý člověk, velmi moderně střižený. Ježíš, tady. Úžasným hlasem tedy. Tady mám, já jsem ho taky někdy slyšel několika vystoupení. Petr S., já znám samozřejmě celé jméno, protože se známe osobně s naším posluchačem, ano, ale nebudu ho jmenovat, tak jeho připomínky jsou vždycky trefné. Ano, povídej. Velmi krátké, ale poslouchej dobře.
ministr Hladík by si v první řadě měl zjistit, jak funguje a k čemu je dobrá fotosyntéza. Zdravím, Petr S. A víš co? Máš pravdu. Je to krátké, stručné a trefné. Já jenom nevím, co k tomu dodat, snad jenom tolik, že před jmenováním do této funkce nebo do vůbec takovýchto politických funkcí by měly být povinné psychotesty. No, to na odlehčení na závěr. Pan Hladík taky řve, kvůli uhlíkové stopě se musíme Evropská unie snížit. Přičemž v podstatě ten uhlík je základní stavební kámen všeho zeleného, všeho rostlinstva. Mimo jiné, ale rozumím tomu, co tím chtěl říct. To zeleně dělá kyslík, že jo? Ano, přesně tak. Takže, Milane, máme závěr pořadu. Škoda. Chtěl by si něco vzkázat našim posluchačům jako závěrečné slovo? Chtěl. Já bych jenom přetransformoval nebo přetlumočil vzkaz od mých nových ruských přátel, od lidí, které jsem tam před asi 3 týdny potkal. Nevěřte vašim politikům, milujte Rusy, protože oni nás taky milují. A ty boje nechme na politiky. A vám všem chci vzkázat, poslouchejte Svobodné rádio, protože je určeno právě vám, svobodným lidem. Mějte se krásně. Přesně to máme ve svém názvu. Svobodné rádio pro svobodné lidi. Protože jsme stále víc a víc sotročováni. Buďme svobodní. Říká Milan Zadělák. Milane, děkuju a s vámi se, vážení přátelé, loučím. No a zítra tady bude další skvělý host. Ivan Kratochvíl. Takže zítra od 19. hodiny. Ode mne je to všechno. Dobrou noc. Dobrou noc.